Dobré odpoledne. Zdraví vás Peba z Pekingu. 20. listopadu začne v Kataru mistrovství světa ve fotbale. Soutěže o trofej FIFA se zúčastní 32 národních týmů. Kromě národních týmů a fotbalových hvězd bude na šampionádu mnoho dalších zajímavých prvků. Pěti velké Jingjing a Shihai se nedávno přestěhovali do pavilonu pro pěti velké v Doha, hlavním městě Kataru. Je to první pár pěti velkých na Blízkém východě. Jejich jména v arabštině jsou Suhai a Soraya. V tradiční arabské kultuře jsou Suhai a Soraya dvě hvězdy na nebi, které symbolizují štěstí a vzácnost. Fotbaloví fanoušci, kteří budou sledovat mistrovství světa ve fotbale v Kataru, uvidí v čínské pěti velké. Kromě toho, že pěti velké poprvé cestovali na Blízký východ, je to také poprvé, co se mistrovství světa ve fotbale koná v zemi na Blízkém východě. Katar používá na hřištích a v dopravě technologie na ochranu životního prostředí a zařízení pro úsporu energie. Aby toto mistrovství světa bylo v souladu se zelenou a nízkouhlíkovou agendou. Katar pro mistrovství světa zrekonstruoval 8 svých nejlepších stadionů. Návrh a výstava těchto stadionů zahrnují nízkou spotřebu energie, přestavitelnost a recyklaci. Stadion 974 je vytvořen z 973 ocelových kontejnerů. Je to první zelený stadion, který může být rozmodován a rozložen v historii mistrovství světa. Tento stadion bude po soutěži rozebrán. Katar daruje všechny kontejnery a sedadla zemím, které to potřebují. Celkový návrh a konstrukce stadionu Lusail, hlavního stadionu pro mistrovství světa, stojí na myšlence ochrany životního prostředí. Čínská stavební společnost vedla při stavbě tohoto stadionu 110 společností z více než 200 zemí. Stavba trvala více než 2000 dní. Stadion Lusail využívá přirozené větrnání a cirkulaci vzduchu a proto se snižují emise oxidu uhličitého. Úspora vody je o 30% vyšší ve srovnání s tradičními stadiony. Stadionu navíc dodává elektřinu velká fotovoltaická elektrárna a k udržení měkké a zelené trávy na hřišti přispívá chytrá technologie zavlažování. Nejkratší vzdálenost mezi stadiony nad letošním mistrovství světa je 5 km. Nejdelší je 75 km. Zdá se mi, že je to nejkompaktnější mistrovství světa. Sledování živých zápasů na více stadionech v jeden den bude naprosto dostupné pro každého. Důležitým způsobem dopravy během šampionátu budou elektrobusy. Čínský výrobce automobilů a autobusů je největším katarským dodavatelem elektrických autobusů a poskytl 888 takových vozidel. Vzhledem k tomu, že teplota v Kataru je vysoká a vítr je silný, čínský výrobce vylepšil a kreativně navrhl klimatizaci a baterii v autobuse, aby zajistil ekologickou dopravu během mistrovství světa. Stále více zelených prvků je přítomno nejenom na mistrovství světa v Kataru, ale i v našem každodenním životě. Řešení změny klimatu a udržitelný rozvoj je něco, na čem se všichni shodneme. Máte nějaké příklady využití zelených technologií ve vašem okolí? Zanechte nám komentář. Já jsem Beba, ahoj příště.